Jde. No, tady aj člověk. More, vylez tam, dělej, potřebuju. Promiň taky, ale nejde to. More, dělej, potřebujem dneska papíry, dělej, more. Mama to chce natočit. To je první video dětství, more, jaj. Ty jsi Chávez, more. Dělej, more, vylez tam, jaj, ustav si, more, ustav si. Ustav si, more, jaj, dobré. Jaj. Ty vole. Jdeš dovnitř, musíš tam něco najít, jdeš dovnitř, more. Ty vole, to se... Fuj. Počkej, Kostiku, ty tam půjdeš jako druhý. Počkej mě někdo. Jo, more, dej tam, dělej, more. Hej, nechte to. A vylez, more. Papíry už nemáme. Hej, omlouvám, nemůžu.